Točí se další série? My jsme to přestali točit, protože shodou okolností Jarda Fujt, režisér tohohle pořadu, tak to točil on a Matáskovi už se do toho nechtělo, což je legitimní, protože na to má samozřejmě právo, no. A tam z toho my jsme zažili opravdu, bychom točili 80 dní spolu a to jsem nikdy nezažil opravdu, že jsme fakt byli rameno na rameni vlastně celou tu dobu jako hodně a málo koho si dokážu představit, protože on opravdu bylo, to byla taková sranda. To byl taky dobrý parťák, ten Matas, že to bylo boží. A pamatuju si prostě, že odseděl třeba v té Volze, když už jsme u toho Poldy a sedí a my máme v tom seriálu jsme měli vždycky kožený bundy, to je jedno, jestli je červenec nebo prosinec, furt to samý. Aby to mělo takový razantní design. No, dobře, no, aby jako, tak jsme mohli nějak zkusit zahrát, ale jo, dobře, tak nám dali ty bundy. A byl srpen, byli jsme na nábřeží v té Volze, která má kožený sedečky, kožená bunda, kožený boty. Džíny černý, sedíme to a Matásek sedí takhle, teče po něm pot, koukne takhle nahoru a říká, co asi teď dělá kolega DiCaprio?